Přijeli jsme do Zbirohu, do expozice požární ochrany předat hasičský automobil Mercedes-Benz KH60, vyroben roku 1990 a sloužil až do poslední chvíle u našeho hasičského záchranného sboru. Takže toto auto je unikátní tím, že v době, kdy přišlo do našeho útvaru, bylo vlastně jedno z nejvýkonnějších, ne vůbec nejvýkonnější v naší republice. Jeho výkon je 6000 litrů minutově a nikde se jiné nenacházelo s podobným výkonem. Tímto bych chtěl velice poděkovat Unipetrolu za tento dar, protože to auto je jedinečné. Určitě z něj budou mít návštěvníci radost se na něj podívat. V České republice existuje několik hasičských muzeí, ale určitě tady ten exponát v žádném jiném neuvidíte. Tento automobil má za sebou nespočet zásahů, přežil dvakrát svoji smrt. Jednou to bylo po dopravní nehodě a jednou to vlastně bylo při havárii etylenové jednotky v roce 2015.